Všechna naše představení najdete na štístkoapoupienka.cz a ke 4 vstupenkám dostanete dárek. Těšíme se na vás! Božák, roním tu slzy rozy, už mi není pomoci. No tohle, co se ti stalo, tak řekni vlku prosím, proč tu pláčeš do noci? Tam dole spadlo mi jabko, na dno té velké jámy s nemocnou tlapkou, jsem tak neohrabaný já. Tě prosím vlez do ní a jabko dones mi, když se ti smůla letí na paty a cíl se vdáli na dobro ztratí. Pamatuj, že jen v nouzi poznáš přítele a já mám Filipa, kdo kuje pikle a pasti zpřádá na traple vzniklé. Je rada drahá, co dáš se vrátí a zle ti tuplem dožene. Neříkej, že ne. Musíme si pomáhat. No jistě. Nevím si rady, zleva a nebo zprava. Koukám, jak to udělat. Prosím tě, mě snad trefí šlak. Ach jo, ta dnešní mládež, vždyť přece víš jak. Svou nohu k noze kladeš. Jak? Musíš mi ukázat a pak se rychle vrať. Dobře, ale pozorně se koukej, pak budeš ty, jasný. Takhle pomaličku kladeš jednu nohu za druhou dolů po žebříku, až se nakonec ocitneš na dně jámy. Tak, chápeš? Ty jsi ale šikovný a odvážný. A kde je to jablíčko? Kde by bylo? Tady je dole v jámě na zemi. Vidíš, tak? A teď mi ho přineseš, tak. A proč? Vždyť ho máš v ruce. Hele, ty jedno! Dej ten žebřík dolů! Až naprší a uschne, já vím, že to byla bouda. Když ti žebřík vrátím, tak je sníš. Nesním! Sníš! Nesním! Sníš! Nesním! Nesním! Sním! No vidíš, sám to říkáš. A hele, už jde mi slivec a asi se chce s tebou popovídat. Popovídat a o čem? Možná o tom, jak moudré jehňátko nenaletělo hloupému vlkovi. Dobrou chuť. Počkej. Ahoj. Počkej. Jehně. Tak. Když se tě smůla lepí na paty a cíl se dáli na dobro ztratí. Pamatuj, že jen v nouzi poznáš přítele a já mám Filipa, kdo kuje pikle a pasti zpřádá na trable vzniklé. Je rada drahá, co dáš se vrátí a zlé ti tuplem dožene. Neříkej, že ne. Když se tě smůla lepí na paty a cíl se dáli na dobro ztratí. Pamatuj, že jen v nouzi poznáš přítele a já mám Filipa, kdo kuje pikle a pasti zpřádá na trable vzniklé. Je rada drahá, co dáš se vrátí a zlé ti tuplem dožene. Neříkej, že ne. Když se tě smůla lepí na paty a psi se vdáli na dobro ztratí. Pamatuj, že jen v nouzi poznáš přítele a já mám Filipa, kdo kuje pikle a pasti zpřádá na trable vzniklé. Je rada drahá, co dáš se vrátí a zlé ti tuplem dožene. Neříkej, že ne. Broučko.
Ježíškové, přijďte si s náma zaspívat naživo. Koncertujeme po celé České republice. Všechna naše představení najdete na štístkoapoupienka.cz a ke 4 vstupenkám dostanete dárek. Těšíme se na vás.